připravím další prezentaci. Jde k nám z Vysočiny, která se má paní Jamila Menšíková z Ergotechu. Jak vidíte, ne všechno je o Praze. A zdaleka, a teď máme úvod, snadě, úvod úplně. I vzdělávání není jenom o Praze. A i na Vysočině, která je vlastně v Vysočinsku, či na pomezí z mého pohledu Pardubického kraje a kraje Vysočina, se daří. A daří se tam možná lépe, než v některých jiných regionech. Je to na vás. Tak hezké dopoledne, dámy a pánové. Když pan profesor Ilmarinen z Finska před pár roky přiletěl do České republiky poprvé prezentovat na naší mezinárodní konferenci sociálního podnikání, kterou jsme pořádali Ergotepu v Proseči, tak mě druhý den říkal, paní Menšíková, prosím vás, vy jste nás v noci naložili v Ruzini, na Ruzini do auta s kolegy ze Švédska, z Velké Británie a uháněli jsme osvětlenou Prahou. Najednou se začala světla ztrácet, tam jsme pořád jeli a jeli asi 3 hodiny. Já jsem si říkala, ta Praha je strašně veliká. A až druhý den jsem pochopil, že vlastně nejsem v Praze, ale že jsem v Proseči. Takže proto my jsme také nazvali tento náš příspěvek vzdělávání nejen o Praze, nikoli z neúcty k hlavnímu městu, které je jistě mekou kultury a vzdělanosti, ale z toho titulu, že i v jiných menších koutech naší republiky mohou probíhat velmi zajímavé akce a může tam se realizovat velmi kvalitní vzdělávání, které pomáhá lidem se znovu vrátit do společnosti a najít si dobré pracovní uplatnění. Já se jmenuji Jarmila Menšíková a působím jako ředitelka vzdělávacího centra Ergoeduka, která provozuje firma Ergotep, družstvo invalidů. Velice si vážím pozvání na tuto ojedinělou konferenci, která má už dlouholetou tradici. Je to skutku takřka dospělý teenager, 17 let, je opravdu úctyhodná historie a navíc vzrůstající zájem o ní svědčí, že je to konference kvalitní a že se zde potkávají velmi dobré náměty a sdílejí se užitečné věci, informace a příklady dobré praxe, které pomáhají lidem se zdravotním postižením. Cílem mojí prezentace je prezentovat Ergotep a tak, jak to u nás děláme. Když jsme byli pozváni sem, tak se přiznám, že jsem se trošku toho zalekla, protože jsem myslela, že náplní té konference jsou hlavně informační technologie a my v Ergotepu informační technologie ani nevyvíjíme, ani nevyrábíme. Nicméně, co v Ergotepu děláme, tak vytváříme velmi kvalitní pracovní pozice pro lidi se zdravotním postižením a zdravotním znevýhodněním, a to i v oblasti informačních technologií. Takže jsem si říkala, že ta moje prezentace tedy bude o zaměstnávání. Ergotep začínal jako malá rodinná firma, tady v té malé kotelně rodinného domu, respektive v tom malém domě, kde je několik rodinných příslušníků, kteří jsou vlastně s osobami se zdravotním postižením, tak dělalo kompletační práce pro německého zákazníka. Nicméně velmi brzy si uvědomili, že tohle zrovna není typ biznesu, který by byl optimální pro osoby se zdravotním postižením, a tak se začali orientovat na administrativní služby, na spolupráci s bankovním sektorem. A tato spolupráce přinesla Ergotepu takový začátek, kdy bylo možné vytvořit více pracovních míst na kvalifikovanějších pozicích a kdy ten rozjezd znamenal potom i příchod dalších nových velkých obchodních partnerů. Dneska nás ve firmě pracuje takřka 300. K 31.12. loňského roku je procentuální podíl osob se zdravotním postižením a znevýhodněním 82%. A věnujeme se, jak jsem již říkala, obchodu, logistice, distribuci, administrativním činnostem, ale také službám v informačních technologiích a nově také samozřejmě ve vzdělávání.
Abychom mohli zaměstnávat i lidi s těžším zdravotním postižením, tak jsme zřídili středisko komplexní integrace, které zajišťuje těmto kolegům od těch běžných potřeb částečné osobní asistence až po dopravu do zaměstnání, po donášku obědu, zajištění ubytování a další služby, které jsou spojené s tím, aby kolegové se k nám do práce dostali a mohli tuto práci vykonávat. Naším cílem vždycky bylo vytvářet kvalitní pracovní pozice a tato filozofie zůstává ve firmě i dodnes. Vzdělávací centrum, které mám na starosti, tak poskytuje nejenom kurzy externí sociální podnikání, jezdí k nám zájemci opravdu z celé republiky, jak z řad začínajících podnikatelů, tak i z těch stávajících, jsou to zástupci sociálních služeb a neziskového sektoru, kteří se chtějí do sociálního podnikání pustit, ale také zástupci veřejné správy. Gro ale vzdělávání v našem vzdělávacím centru je pro naše zaměstnance, protože podporujeme jejich osobní rozvoj a protože se snažíme překonat někdy i tu znalostní prodlevu, která je mezi ukončením buď školní docházky, anebo třeba i dalším pobytem na úřadu práce a potom návratem do zaměstnání. Děláme také praxe se žáky se zdravotním postižením a stáže, které jsme vlastně v loňském roce překlopili do spolupráce s úřadem práce s takzvanou přípravou práci. Samozřejmě potažmo běží poradenství a další aktivity, které jsou spojené i se spoluprací se speciálními školami, například s obchodní akademií, odbornou a praktickou školou Olgy Havlové Janských lázní pro tělesně postižené žáky nebo střední školou Franklina Delaua Roosevelta pro tělesně postižené z Brna. Ráda bych vám teď představila příklad našeho kolegy, který se podařilo v loňském roce dotáhnout do vítězného konce nejenom zaměstnání, ale toho, že i u nás bydlí v Prseči. Honza k nám jezdil opakovaně na praxe, studoval v Janských lázních a on inklinoval k informačním technologiím, takže byl jenom klubček k tomu, aby k nám šel na stáž. Nicméně po takovém tom vstupním pohovoru jsme se domluvili, že zkusíme rovnou pracovní poměr, takže kolegyně, které mají na starosti komplexní integraci, tak Honzovi vyřešili ubytování, nejdříve dojížděl z nedalekých Ruží, z Košumberka, kde měl pronajatý pokoj na ubytovně, ale v prosince se pak podařilo sehnat i bezbariérové bydlení v Proseči, takže Honza už je dneska vlastně Prosečák. On je velice rád, že se dostal na post programátora a pan ředitel útvaru obchodních, pan ředitel útvaru informačních technologií se ho velmi chválí, protože samozřejmě on zase dál vzdělává, pracuje na sobě, takže už dneska sám vytváří responzivní weby a stal se skutečně, dá se říct, odborníkem v informačních technologiích. Tady ještě stručně chci odprezentovat, jak vlastně pracujeme s lidmi, kteří mají zájem o to pracovat u nás v tomto středisku. Vždycky je to samozřejmě o té motivaci, o tom zájmu vůbec se tomuto oboru věnovat. Pak samozřejmě následuje takové kolečko po těch jednotlivých pracovních pozicích v tomto středisku. Seznámení se i celkově s problematikou firmy, protože samozřejmě informační technologie dneska jsou napříč firmou. Je to i znalost hardwareu, který dneska u nás je od serveru přes počítače, notebooky, tablety, tiskárny až po mobilní zařízení a čtečky. A samozřejmě i software, v tomto směru my se soustředíme hlavně na vytváření webových aplikací a webových portálů, takže od toho nejdříve interního vzdělávání a mentoringu, kdy už starší kolegové a zkušenější zase zapracovávají ti nově příchozí, tak samozřejmě potom, pokud
jak se říká, přeskočí jiskra a opravdu ten člověk se tomu chce věnovat, tak už je vysílán i na odborné kurzy, které jsou samozřejmě finančně poměrně náročné. Nicméně zase pokud ten člověk se v tom najde, tak opravdu může dělat velice kvalifikovanou práci a to uplatnění je velmi široké. Co umíme? Co se týká informačních technologií, tak vlastně dneska jsou kolegové schopni, jak jsem říkala, spravovat firemní hardware a software, stavit webové portály, dělat responsivní webové prezentace a pracovat i s dalšími technologiemi. A i ten trend samozřejmě dnešní, kdy třeba celé naše skladové hospodářství samozřejmě dneska jede přes technologie, kdy ve skladech se používají čtečky a běžná zařízení propojená, tak samozřejmě my se ani dnes už bez těchto odborníků neobejdeme. Měli jste možnost se podívat k nám virtuálně do Ergoteku. Tady mám ještě několik záběrů z praxí, kdy jsme v roce 2014-2015 dělali takový poměrně velký projekt ve vztahu co do počtu účastníků. Nám se tam během 10 měsíců vystřídalo 86 žáků na 10denních praxích, kteří jsou osobami se zdravotním postižením. Přes 30 jich bylo vozíčkářů, takže samozřejmě ta praxe byla náročná i na zajištění toho servisu a osobní asistence, bez které by opravdu tyto žáci tu praxi nezvládli. Na druhou stranu, oni měli možnost se dostat do prostředí, které jim bylo naprosto neznámé a většina z nich nám potvrdila, že jim nikdy nenapadlo, že by mohli pracovat a že by mohli pracovat v takovéhle firmě a v takovémhle pracovním kolektivu. Takže o to víc nás těší, že právě někteří z nich už u nás pracují, někteří se opakovaně vrací, takže teď v pondělí zase přijede skupinka 5 žáků z Janských Lázní a my se na ně velmi těšíme. Děkuji vám za pozornost. I paní Mekšíková dostane pro svoji energii, paní banku, energii se svým přístroji. Vaše dotazy? Není dotaz, tak já se zeptám. Může se k vám do vzdělávacího projektu přihlásit i člověk, kterému je třeba 45, prodělal celou mozkovou příhodu, nestuduje ani na jedné z těch škol. Jak je to s ním v rámci možnosti vyzkoušení si, zda by zvládnul pracovat, jestli by ho bavilo práce, vyzkoušení si toho, zda by nemohl být dobrý zaměstnanec třeba pro Ergoaktiv? Pokud je to člověk, který už nějakým způsobem má nějaké pracovní zkušenosti, tak samozřejmě jsou dvě cesty. Buď může jít opravdu přes ten úřad práce, přes tu takzvanou přípravu k práci, což je ale někdy trošku krkolomné a ne vždy se to podaří, ale zejména z titulu přístupu úřadu práce. Na druhou stranu, pokud tam je úředník, úřednice, která opravdu má zájem, aby ten člověk se na tu přípravu práci dostal, tak to většinou dopadne a my třeba lidi, kteří u nás na přípravě práce byli v loňském roce, bylo jich 6, tak vlastně 5 jich je u nás zaměstnaných a 6 má dneska svůj vlastní biznis. Pokud by to byl člověk, který nechce jít nějakým způsobem přes úřad práce, nechce prostě podstoupit to administrativní kolečko, tak samozřejmě i tady je možnost uzavírat přímo dohodu s námi o stáži de facto. Záleží na rozsahu. Máme dnes možnost, pokud je to člověk, který nemá vlastní příjem, tak mu zajistit ubytování a to hradit z naší OPSky. On si hradí dopravu do zaměstnání a bydlení u nás. Je samozřejmě důležité se domluvit na jakou pracovní pozici, domluvit se vůbec, co od toho také ten člověk očekává. Na druhou stranu si můžu představit, že zrovna takovéhle ty postižení, že velice dobře může překonat svým způsobem i ty zdravotní překážky a že to zdravotní uplatnění určitě najde. A je Ergotek otevřený pouze pro specialisty nebo i třeba pro osoby se zaměstnaním? Neomezujeme se.
některé ty osoby, které byly na přípravě klasek, měly základní vzdělání a my jsme si vědomi, že lidé, kteří třeba mají i vrozený handicap, tak zkrátka neměli tu možnost se plně tomu vzdělávání věnovat a právě proto máme vzdělávací centrum Ergoeduka, které tu prodlevu vzdělávání jak si vyplňujeme a samozřejmě ve spolupráci s kolegy na ostatních útvarech se snažíme tu znalostní pauzu nebo prostě ten deficit dohnat a není to problém. Většina lidí u nás prostě to uplatnění najde, případně ho najde potom v místě svého bydliště. A ještě zase je za vás dotaz? Pokud není dotaz. Poděkuji Janě Lenčíkové. Díky moc. Thank you.